Já to zkusím zvládnout bez stoje, i když vy víte, že u violončela se sedí. A já vás nechci nějak dlouze zdržovat, vy určitě se už těšíte tam dolů, vypadá to tam velmi pěkně. Tady zaznělo z úst paní moderátorky, jestli si někdo dovede představit, že na takové nástroje se někdy bude hrát Bach. Asi s tím, že asi nedokáže si to nikdo představit, tak... A pak tady od pana předávajícího bylo, že on se to asi nedožije, dneska se to dožije. Celého toho Bacha, to byla jenom jedna část z jedné svity, byli bychom tady asi 3 hodiny. A já to záměrně zkracuji, protože děkuji vám, že jste vydrželi tady takhle sedět a vyslechnout si tu malou ukázku té inovace v praxi. Teď bych trošku něco takového už modernějšího, takové exhibicionistické číslo, které je na violončelo, abyste viděli trošku širší možnosti toho nástroje. Tak bude to jeden arménský skladatel, nebudu jmenovat, stejně to nezapamatujete, a jedna je taky nejmenovaná skladba. Především k té moderní hudbě, kterou dneska slyšíme v rádiích nebo na YouTube a tak podobně, takže není to ani klasika, ani to není z takového, co bylo dříve, je to opravdu něco rockového, metalového, já sám mám takovouhle kapelu, je to velmi posluchecky, je to takhle opěvované, takže něco trošku z nějakého rocku nebo metalu, rovnou třeba metaly. To byl zase jenom začátek. Moje kapela má 5 členů. Já jsem tady jenom sám, takže on je takové chudší, tak jenom tak na to krátké zapamatování. Metallica, co bychom zkusili dalšího, třeba Nirvana Smells Like Teen Spirit. Thank you.
děkuji. A jak já se tady dívám na Vltavu, vidím tam odrazy lamp a mě to připomíná jako plameny. Možná snad nějaké záblesky nebo dálnici do pekel. Thank you.